I think we are going to win, of course. Very nice, comfy, you know. Man, welcome to Havana. Máme za tři Bežiku. Oh, Mari gets in the lead, so Mari gets better now. Why the hell, Mari? Project. I'll give you a chance next time. Nebude to jednoduchý zápas, ale musíme hrát prostě rychle. Ale ta hra prostě není dobrá. Jo, musíme se zlepšit. Nebyl jsem v Bulharsku ještě poprvé. Těším se, evropský zápas, hrajeme večer, tam jsem tam vlastně v 10 hodin, takže to bude pod světlem, bude to krásný a těším se moc. Doufám, že to zvládneme. Mám svůj vlastní, jo, kdybych to chtěl vidět. Dobrý, viď? Není možný, se to posunulo úplně. Neuvěřitelné. Můj Matys byl někdy v Bulharsku. Jo, na dovolené. Po 16. Jak ti to bylo? Super. S kámošema. Škoda, že se nezeptá mě, no. Víš, zeptal se tebe, no. Jasně. Pohodě. A ty? Nebyl. Už mi to sam píšou. Dostal jsem to ten stejňáček, víš? Today is good, a little bit tired, but we are going to play the first game, the European game in this year. I think we are going to win, of course. Didn't you forget anything today before the departure? My passport, but see you with me. Where I have it? Like 10 minutes. It's not like too much. Because I'm here with them, so we are going together every time. For sure, I'm very excited to try this new thing. Because there is something new for me. And I just have a lot of desire to discover this and to enjoy the game. Just this. And have you ever been in Bulgaria? No, yeah. But for me it will be the first time and I will see how it is, so yeah. How's the suit? Very nice, comfy, you know. It's very good, top. It's very good for travel, easy, you see. It's like wearing, you know, training pants. So it's very good, very comfy, you know, good size, everything. Very good. Jo, díky. Ne, nebyl jsem v Bulharsku, ale jo. Vždycky někdy poprvé. A už jsem byl skoro všude po Evropě. Já jsem nějaký nebyl jsem teda v Bosně jsem teda ještě nebyl, ale jinak všude. Co budeš dělat teďko za letu? Hele, uvidíme. Asi dostanu počítač a budu hrát, že jo, když mám tu možnost. Ne, ale spíš jako, jak se to předme, jo. Ladies and gentlemen, welcome to Havana. Made it.
Ztrátí míč, že jsou prostě strašně otevřený, jo. A tady si prostě tady musíme totálně prostě otáčet hru a totálně bavit prostě, aby běhali bez toho zvolu, že se takhle probíhat obranou a furt jenom můžeme nahazovat prostě míče, jo, zase by se s tím nechytil. Vidíte tady úplně volnou žen, jo, ten dá a jde na poslední chvíli se s tím vůbec chytí toho stopera, to prostě nezajímá, jo. Stav, jo, tady vlastně hráč, který probíhá maličko zpátky, jo, který vlastně běží zase. Bro, what is this, bro? It's hot, you know. Bro, I think we just stay in the hotel. You don't see the plan. I forget we go for the walk. I think it's only video. But it's okay. It's like Africa, bro. The same weather. Yes. Byl trošku rychlejší. Škoda. Jde vidět prostě, že to není seřízeno. Jedna. Do čeho? Jedna. Dva. Dobře, holi, co nevidím? Já jsem v lednu skončil v Izraeli, šel jsem na zákrok vlastně s plotínkou a laboroval jsem 3/4 roku a v létě jsem se shodou okolností připravoval pod trenerským štábem trenera Trpišovského v Liberci, když byli, takže jsme se vlastně znali, tak díky nim vlastně jsem se mohl nějak dostat do formy a potom přišla nabídka z Bulharska, tak v té době jsem nic neměl, byl jsem rád, že něco takovéhohle přišlo a splnilo to ten účel. Tady bylo to teda rychlý, pár zápasů jsem zvát a vlastně díky tomu, že jsem odchytal nějaký zápasy, tak jsem se mohl dostat do Slavie. Určitě se mi vybavují vzpomínky, pamatuju si, že
ten stadion nebyl úplně takhle veliký, že tam ta tribuna byla tak poloviční, tam byli naši fanoušci schovaní takhle za plexisklem, ale pro nás to byl skvělý výsledek, vyhráli jsme tady bod, vlastně ty byly bez ztráty kytičky, vlastně byl to poslední zápas prosincovej, pamatuju si, že jsem moc to frčel autem domů a ke konci jsme to zdržovali, takže vzpomínky určitě pozitivní. Stejně jako před 10 lety, tak stejně teď tady těží z těch zahraničních hráčů, jeho Američanů a tak dále. Takže věděl, že už budou hlavama doma, nebudou takhle soustředit na ten zápas úplně a taky podle toho ten zápas vypadal, takže jsme měli šanci, ale většinou to bylo tak, že jsme celý zápas bránili a pak jsme se dostali pod tlak v 10, ale myslím si, že už si nevypracovali ani žádný takový velký šance, že by nás zamknuli vlastně v 16 a dokráčili jsme se pro bod, takže si pamatuju, že ještě mám vzpomínku, tady vlastně jsme se fotili s klukama v kabině, protože už to bylo vidět, že už končím a jdu do Slavie. A jak to budeme měřit, Ivo, na šestý hráče? Z Bulharska určitě příjemnější, tak přece jenom jdete do toho nejlepšího klubu u nás a vlastně Slavia v té době měla skvěle našlápnuto. Myslím, že ta ztráta na Plzeň tam byla možná 1-2 body, takže jsem věděl, že můžeme, když to dobře, když pán bude, tak slavit na konci titul, což vlastně byl velký hnací motor. Pro mě vůbec jsem neváhal a vlastně na konci se to splnilo, že jsme ten titul slavili. To není moc, vole. Máme za tři Beříku. Top Beřo. Z vrchu 100 pro Lajna, kámo. Pojď lidi rozprašit. Počkej, běžte na to. Lajna. Já za mě Lajna. Dáme vám to, jo? Výborně. Nevadí. A jsme za tři, vole. Počkej. Jo. This is for you. You got one point, bro. One, bro. What? One, bro. Is this one? Yes, hey, it's that. I can do it. Yeah, bro. Come on. Yeah. Okay. 100 points, bro. 100 points. This is 2 points, right? Yeah. Hey, 3-1. This is Matty gets in the lead, so Matty gets better now. It will be difficult for Simi. Yeah, good ball. Stick no. Yeah, just go, buddy. Stick no. Yeah? Quiet there, buddy. Buddy kills him. Buddy have good quality. What project? I'll give you a chance next time. Bro, you are shit. Why you give me your fingers? Nebude to jednoduchý zápas, ale musíme hrát prostě rychle, musíme hrát intenzivně, jo, chtěli bychom do hry dostat brzo, kluky prostě ze střídačky, zase to prostě otočit, to znamená furt náběhy, neusprintovat se nesmyslně, ale furt se pohybovat, furt rotovat, furt probíhat, dát tu nabídku, aby to obrana prostě šla a hrát náročně, jo. Nepocenty, jsou to dobrý fotbalisti, jsou to hráči, kteří hráli v Portugalsku, ve Španělsku, v Brazílii, prostě v tom, znamená, jak budou mít místo, budou fotbalový problém příjemný, jak nebudou mít místo, budou ve smrti a nebudou vědět, co se s nima bude dít. Jo? Dobrý oši, jdeme na to. Thank you.
být Zafi na první rozehrávce. Piotrovský, jo, pravonohej hráč, střední postava. Jo, všechno, jdem na rozhodu. Díky tomu nasazení, který máte v boxu a to, tak jsme obránili ty situace, jo? Díky poctivosti v defenzivě, díky návratům, jo? Díky Valimu a tedy. Ale ta hra prostě není dobrá, jo? Nemáme dobré duby, jo? Musíme se zlepšit, je to takový, poslouchej, je to takový přátelák, proti tomu, co jste hráli, jsme hráli Plzeň, Lille, tak jsme jako přáteláku, jo? Takový, vole, jako... Je to prostě hrozně pomalý, že musíme zvýšit držení míče, prostě musíme prostě být na balu, oni běhli za náma, my máme strašný strát, nechceme hrát a umíme je my presujeme daleko víc než oni, jo? Oči, důraz, agresivita, prostě. Thank you.
jste si dali na tý půlce. Jste si mohli, že to bylo skvělé. Ale dobrý. Vypadal si dobře. Tak 3 body, no. Těžký zápas venku. Stalo nás to obrovský síly, takže se musí připravit se na neděli. No. A 3 body je dobrý. Dobrý začátek. Dneska těžký zápas, ale ubojovaný vítězství, no. Sorry. Jsem rád, že jsme to zvládli, protože fakt to nebylo jednoduchý. Nebyli vůbec špatný, ale díky Goldům Brase a pak Mojmy, tak jsme to zvládli, no. Jsem rád. Jo, tak bylo to trošku atypický, bylo to posunutý o hodinu, ale celý ten režim vlastně jsme si posunuli o hodinu dopředu a v pohodě, no. Horší to bude teďka, nevím, v kolik budem spát. Vzadu jsem samozřejmě rád. Každá nula vzadu hrozně potěší a dodá tomu týmu sebevědomí, protože ty soupeře do šancí nepouští. Ale zvlášť v prvním poločase měli nepříjemný breaky, nepříjemný záběhy za obranu, ale druhý poločas už jsme si pohlídali. No, never nervous. I just want to enjoy on the pitch. And I think today it was like a bit. I think I could do better, but yeah, there are a lot of games that are coming, so I'm concentrated for the next game, and I'm sure that I will do better. I'm happy because that's a level I want to play, and even higher. So I think it's good for me to play at this level. And like I told you in the beginning, I just had to do better. And it will come in the next matches, so I'm just calm for this. Yeah, I just thought that we have to wear that. I didn't know that we had to wear the suit, but the team manager put it in the group. But it just put suit in the group, and I didn't understood. And then I came with my training, and everyone was with a suit, and I was like, oh, how is it possible? But then they told me like he put it in the group, and I saw it, but I just didn't understand it. So yeah, it's just like this. For me, it's just respect, really respect to make this great travel from Prague to Razgrad. It was very very long journey for us and for sure then also for them. And yeah, they just show us a lot of how can I say it? They just show us that they are behind us for every game, and we appreciate that. And that's why also we give everything on the pitch for them, and to achieve big things for us and for them also.